Tak jo, ahoj Lenko. Ahoj Pepíno. My jsme tady dneska na konferenci, která se vlastně zabývá nějak jako spoluprácí a my bychom tady měli dneska představit projekt jménem Party Harm Reduction. Mě tak jako napadá, že každý takovýhle program nebo projekt má svou ideu. Má jako cíle a něco podobného. Mohl bys nám říct, jak je to u Party Harm Reduction? Jo, určitě mohl. Vlastně projekt Party Harm Reduction, zabývající se intervencemi vlastně v prostředí noční zábavy a parties, tak stojí na takových třech jakoby pilířích filozofických, dá se říct. A ten nejzákladnější je to, že mají lidi a účastníci těch party právo na nějaké ověřené informace. To je spojeno s tím, že ty informace potom podáváme vlastně nějakým takovým nehodnotícím, nemoralizujícím způsobem. A vlastně takové motto, které to všechno zaštiťuje a heslo toho projektu je potom, že vlastně poskytujeme první pomoc, když si moc. Takže asi tak ve zkratce. To je super, díky. A Leny, já tě tady vítám, jsem rád, že jsi udělala čas dneska. Ahoj. A chtěl jsem tě poprosit, jestli by bylo možný, abys nám tady nějak jako řekla, kdy, jak a proč vznikl vlastně ten projekt. Jo, jasný, pokusím se o to. První nápad vlastně jsme měli někdy v květnu 2016, kdy jsme s kolegama tak nějak, jako už všichni nějakou dobu pracovali v Nízkoprahu, v terénu a přemýšleli jsme, co by šlo ještě jako dělat, tak jako jinýho. Začali jsme vnímat nějaké jako změny na otevřený drogové scéně a vlastně tak trochu jsme si vzpomněli, že jako se zavazujeme jako terénáci k tomu, aby jsme pružně reagovali na ty změny na té drogové scéně. A přišlo nám, jako, že nám mizejí klienti, nebo že se mění jako vzorce užívání návykových látek. A tak jsme jako zapátrali, nějakou dobu jsme o tom přemýšleli a došli jsme k tomu, že dřív už existovaly nějaký programy, které se zabývaly třeba terénní prácí jako v klubech, na festiácích, na nějakých jako technoakcích. A tak jsme si to pročetli, moc nám to líbilo a tak jsme to jako představili naší organizaci, Progresivu, a těm se to líbilo. Schválili nám pilotní akci, která proběhla v září toho samého roku, 2016, a moc se povedla. Tak jsme se rozhodli, že bychom v tom chtěli dál pokračovat a nějak se to ustálilo vlastně až od roku 2017. To jsme začali ty akce dělat plus minus pravidelně, tak jednou za 2-3 měsíce. A bylo to super. A od roku 2018 vlastně jsme jako trošku přišli na to, že už na to nestačíme, že je nás málo. A že bychom potřebovali jako víc lidí, ale zároveň jsme si úplně nemohli jako dovolit víc lidí nabrat, tak jsme k tomu přidali vlastně takovou jako možnost dobrovolnictví u nás. Stačí to takhle? Já si myslím, že super. Díky. probrali jsme, jak to celý vzniklo. A já bych se tě teďka chtěla jako zeptat na to, bývá to tak, že každý program nebo nějaký projekt má nějaký přesah. Tak by mě zajímalo, jaký přesah má Party Harm Reduction? No, to je dobrá otázka. Já přemýšlím nad tím, jako bych ji už někdy slyšel. A já přemýšlím nad tím, že to, že jsme vlastně pod organizací Progresiv, tak nějak obecně vnímám tu organizaci, jako, že se snaží o takový jako rozvojový a přesahový projekty, jako třeba možná i pro vás známé kontejnery na infekční odpad nebo na automaty, které poskytují čistý harm reduction materiál. A tak tady v tom směru vlastně je ten projekt
Party Harm Reduction jakoby nadstavbou vlastně ještě i toho klasického terénu pro problém, primárně pro problémové uživatele drog. A vlastně jakoby přesahuje tu mírou nebo tou šíří té působnosti, přetéká vlastně od těch problémových uživatelů drog až vlastně třeba i k těm neuživatelům, který prostě na té party jsou, přišli se tam podívat, já nevím, na kapelu nebo na toho DJe nebo tak prostě. A ještě taková jakoby jenom osobní suvka, jo, tam náhodou mi tam skočila taková fotka šikovná. A to jsem já, když jsem byl na festivalu teďko v červnu vlastně a ve stavu naprosté střízlivosti jsem si podvrk kotník prostě a tak jsem hnedka u kolegů prostě u stánku využil ty služby a prostě jako nedalo mi to a hnedka jsem tam začal jako šťourat a hledat, jak bychom mohli spolupracovat a tak. Takže jsem nám přidělal práci, jestli ti to zajímá. Docela jo. Tak. Teď, když jsme takhle projeli ty přesahy, tak dokázal bys nám tam tady Lenko nějak jako představit to konkrétní působení na té akci toho projektu? No, tak máme stánek. nebo stůl, záleží, jestli jsme na openéru nebo v klubu. Vlastně na tom stánku nebo stole máme nějaký informační materiály, buď jsou jako nějak takový obecnější, že jsou zaměřený teda jako na tu první pomoc, když si moc, anebo tam vlastně máme i nějaký letáky o jednotlivých jako návykových látkách. Samozřejmě tam máme harm reduction materiál, mezi který počítáme hlavně pitnou vodu, něco málo k snědku a třeba špunty do uší. To je docela, to se tak jako hodí na takovýchhle akcích. A samozřejmě jsou tam i jako věci sloužící k nějaký jako bezpečný aplikaci návykových látek. A no, to je tak jako k materiálu, myslím, že vše. A další otázka byla jako, jak tam působíme, nebo tak něco. Jo. No tak my se snažíme tam jako jenom jako nesedět na tom stánku, nebo prostě nestát, jako nějaký svědce Jehovovi, to jako, to se nám moc nelíbí. A tak jako vyrážíme na ty koncerty se podívat na střídačku, zatancujeme si, když je tam nějaká jako taneční hudba, protože nám přijde, že je to vlastně fajn, že to těm lidem jako ukáže nás jako v nějaký jako lidský stránce, po lidský stránce, a pak spíš přijdou za náma, přijdou se zeptat, co tam děláme a tak. No, takže vlastně, jako, když tam jako člověk zavítá, tak dost často se jenom ptá, jako, co tam děláme, ale kolikrát jako, přijdou lidi, kteří jsou jako, nějak už aktuálně intoxikovaný nebo mají nějaké jako, předchozí zkušenosti jako, s užitím nějaké látky a třeba je překvapilo to, co se s nima jako, následně dělo, tak se ptají, jestli je to normální, nebo jestli jako to nějak překombinovali, nebo jestli se jako objevily nějaký trendy takhle, jako co se týče jako návykových látek, jako nějaký změny ve složení a tak. No a v tuhle chvíli vlastně, když jako přijdu s nějakýma konkrétníma otázkama, tak my se začneme jako přetransformovat, nebo vlastně jako bavíme se s nimi jako z pozice nějakého spíš jako zkušenějšího kámoše. Rozhodně se tam jako sebou netaháme toho jako odborníka, který tam přijde a jako se seká je za to, prostě co dělají, to ne, takhle ne. A pohybujete se třeba ještě nějak jako v tom prostoru, jako nejenom, že se chodí zatancovat, ale ještě nějak jinak? Jo, tak když už vlastně, tak to jsem říkala, že se tam chodíme jako kouknout, ale využíváme to také jako k nějakému monitoringu prostě v tu chvíli. Koukáme vlastně, jak na tom ty lidi tam jsou, jestli už tam třeba někdo není jako fakt na tom jako hůř, případně když jako někoho takhle objevíme, bez toho, aby byl jako třeba se svýma známýma kamarádama, tak se ho zeptáme, jestli je OK, jestli by nechtěl třeba napít vody nebo něco takového. A když tak se jako vezmeme sebou třeba do chillout zóny a nějak jako se s ním pokecáme a tak. Díky. V pohodě.
No, tak už jsem nějak jako říkala, jak to vlastně vypadá, ten náš stáneček. A zpět jako třeba k tomu, že tématem dnešní konference je jako spolupráce, tak mě by třeba jako zajímalo, s kým vším spolupracujeme jako v rámci Party Harm Reduction. No, mě samotného vlastně překvapilo, když jsme se tak jako spolu tenkrát někde bavili o tom vlastně, co všechno děláme a s kým jsme různě zaháčkovaný, tak vlastně je to i spousta organizací dalších tady v České republice, které se vlastně zabývají tím samým, co děláme my, nebo v podobném jako žánru. Vlastně je to, jsou to hodinové komunikace různě s promotérama těch akcí, s organizátorama, potom přímo i vlastně třeba s lidma na vstupu prostě do toho klubu, do toho festivalu, je to komunikace se security, s tím personálem, je to prostě opravdu o všem možným. Takže to si doufám tvrdit, jako že docela klade slušný jako nároky prostě na ty lidi, co to dělají a co se v tom takhle pohybujou. A určitě například bylo hodně zajímavé, že jsme v rámci jedné akce spolupracovali, my jsme tam utvořili takový krásný mikrokosmos ještě s Food Not Bombs, jako když oni tam dávali to jídlo a my jsme tam dávali ten harm reduction materiál, takže to bylo moc fajn. A ta druhá část vlastně je hodně v týmu, hodně práce třeba s dobrovolníkama a hodně vlastně o tom, kdo co jako do toho může přinést, kdo jaký kontakty má, kdo jaký má zkušenosti. Spousta z nás jako poslouchá různý typy muziky a podle toho zná různý typy jakoby těch klíčových pracovníků, dejme tomu, který nás potom můžou přivést jako na ten koncert prostě, nebo na tu akci, nebo nám můžou zase někoho doporučit. A asi vlastně úplně není tajemstvím, že takhle jako koukám, jestli tady někdo pro nás teďko nedělá v tuhle tu chvíli, protože vlastně tím, jak jsme se rozšířili ještě o dobrovolnickou složku, tak je tam spousta lidí z různých organizací a je to prostě jako jedna velká kupa jako sdílení zkušeností a tak dále. Jo, díky. No a vlastně bych se tak jako zeptal, teď, když jsme byli u těch lidí, tak by mě ještě jako zajímalo, jaký druh jako akce nebo prostě toho festivalu, toho koncertu, jako prostě preferujete? Jako jak, kde všude jako jste schopni jako fungovat s tím projektem? No, jsme schopni fungovat? No, my se jako celkem snažíme, aby to byly spíš menší akce. Nesoustředíme se vlastně na nějaký jako vyhraněný jako hudební žánry. Není to prostě jenom o tom elektru, tomu se jako snažíme trošku vyhnout. Zkoušíme naopak jako spíš nějaký alternativní nebo undergroundový hudební styly. A dost často to bývají třeba akce, které jsou nějakým způsobem jako nízkonákladový, nebo prostě řídějí se heslem DIY, takže nás by vlastně ani moc jako nenapadlo si za to jako říkat nějaký peníze nebo tak něco. Spíš je to o tom, jako v čem se jako navzájem pomůžeme a tak. A to samozřejmě sebou jako nese pak i ta návštěvnost je jiná, nejsou to lidi, kteří prostě si dovolí jako vstupenky prostě za těžký prachy, ale jako je to kdokoliv prostě. A no, tím vlastně vstupujeme jako do komunit, který jako s takovýhlema službama nemají vůbec žádný zkušenosti. Takže ta práce je hodně o tom jako vysvětlování, kdo jsme, co to znamená jako snižování rizik, proč vlastně teda nejezdíme na to techno, to jako bývá dost častá jako otázka. Myslím, že se k tomu ještě dostaneme jako pozdějiš. A no, jako bývá to ta potíž, no. Každopádně my se jim snažíme nějak jako jemně sdělit, že alkohol je taky droga a že tu trahu před tím klubem prostě kouří skoro každý, kdo je na tom koncertu, tak ve finále jako uznají, že i takovýhle stánek má svý místo zrovna na té jejich akci nebo v tom jejich klubu.
No a nějak vždycky jako postupem té akce se pak jako bavíme i s dalšíma lidma, tím to přijde jako taky docela zajímavý. Ptal se ještě, jako, jaký ty akce jsou. Řekla jsem teda, že můžou být venku, openery, i klubovky. Zkusili jsme i kratší akce, jako jedna noc prostě někde, nebo pár hodin, že jo, v podstatě. Ale taky jsme byli na vícedenních festivalech a šlo to taky. No a co se týče jako lokality, tak se pohybujeme v Praze hlavně a ve středních Čechách. Dobrý. Díky. Tak fajn a mě k tomu jako napadá, že vlastně jako nejsme jediný, kdo se jako těmhle intervencím v tomhle prostředí jako věnuje a tak mě napadlo, když jsme u té spolupráce, jestli třeba spolupracujeme i s někým jako dalším, kdo to dělá? Na to existuje taková jednoduchá vlastně a strohá odpověď a to je, že ano. Už jenom teda těma zmíněnýma dobrovolníkama, kteří třeba vlastně nejsou jenom, že by byli jako z jiný organizace, která se nezabývá tady tím, ale vlastně, že to dělají i pro tu organizaci, ten druh harm reduction služby a u nás jsou třeba jako dobrovolníci, nebo naopak od nás někdo dělá dobrovolníka někde. Jasný. A z minulosti to bylo třeba například s organizací Chili.org, jestli pamatujete, tak tam jsme na začátku navázali kontakt s Jaroslavem Vackem, který je teď na klinice adiktologie a který nám poskyt nějaký takový první jako rámec prostě a takový nějaký jako lehký mentorský vedení toho a jinak jako v současnosti to určitě jsou lidi z Brna prostě, z Heart & Smartu, jsou to lidi z Českých Budějovic, jsou to lidi z Magdalény, a jsou to třeba lidi z Plzně, z Pointu a nemůžu určitě zapomenout na drahé kolegy a kolegyně z Psycareu, se kterými se snažíme a snažili jsme se třeba udělat i jako nějakou spolupráci, že oni by fungovali nějak jakoby pro ty psychedelický jako stavy a my bychom tam byli pro ty harm reduction prostě stavy a takhle, no zatím to úplně moc nevycházelo, ale je to jedna z nějakých cest pravděpodobně. Tak. Dobrý, díky. No a při tady tý jako spolupráci v rámci organizací jiných, tak ještě by mě zajímalo, jestli bys mohla nějak, už spíš tak jako ve zkratce, říct, jak spolupracujeme s těmi zástupci jako z hudební scény, jak nás třeba vnímají. Jo. Tato otázka je taková jako komplikovanější a já vlastně jako moc nevím, jak na to odpovědět, ale možná bych to jako zkrátila do několika slov, který třeba pak jako můžu rozvíst, ale řekla si, že jako stručněji, rychleji, OK. Tak já bych řekla, že je to vlastně tak, nebo s těma jako hudebníma lidma, je to tak, že oslovíme, představíme se, vysvětlíme, o co jde a pak případně osvětlíme, když jako jsou v tom nějak jako nejistý. To osvětlení jako spočívá hlavně v tom nemoralizujícím přístupu, protože jako v nějakých, nevím, třeba v těch právě DIY komunitách se nám stalo, že se báli toho, že tam přijdeme a budeme lidem říkat, ať neberou drogy a že budeme jako jim tam nadávat a něco takového. Tak jsme museli hodně jako vysvětlovat, že takhle to jako, tak to nějak jako nemáme. No. A vlastně třeba to, nevím, když se vrátím úplně na začátek, tak to oslovování dost často bývá tak, že se někdo z nás s někým zná a ten člověk jako řekne, že se jim stala nějaká věc na akci a že by tomu chtěl nějak zamezit a v tu chvíli teda jako nás napadne ho jako oslovit s tím, že bychom tam jako mohli být se Stánkem a myslím, že tohle se jako osvědčilo úplně nejvíc ze všeho, jako takovýhle jako já nevím, jak to říct, no prostě to jako to zaručení se známým člověkem, nebo tak, jako hele, já je znám, to je v pohodě. Takže tak. No a díky tomu vlastně to pak jako může nějak jako se jako navázat dál, jakože ostatní organizátoři jiných akcí, které prostě jsou třeba jako nějaký produkční, nebo prostě všechno možný, já nevím, tak úplně se nemůžu na nic jako vzpomenout konkrétního, že jsem trochu nervózní, tak
Tak se známe pak jako třeba stávnou a vlastně se nás ptají, jestli bychom třeba nemohli příště na jejich akce, že jim to přijde docela jako fajn, že zjistili, jako k čemu vůbec takovýhle stánek může být, že to fakt jako není jenom na tom technu, co jsem jako říkala už předtím, a že nás návštěvníci nějak jako berou, tak jim to přijde dobrý, no, že vlastně tam mají takovou záruku, že když se něco jako vstane, vyvstane, takže tam mají člověka třeba, který tomu možná bude rozumět, nebo zareaguje nějak jako dostatečně rychle a tak. A to mi přijde super. Jasně, jasně. No, tak to jsme taky probrali jako takovouhle spolupráce a teďka, když si tady tak jako povídáme, tak mě napadá, myslíš, že nás a třeba i ty jako ostatní programy, které se tomuhle věnujou, myslíš, že nás jako čekají nějaký takový výhledy? Já bych řekl, že ano. Jako. Tak to je super. Tak, a jako myslím si, že úplně ten základ je, ať se nám to líbí nebo ne, tak je to o financování těch z těch projektů vlastně. Trošku mě vyděsilo sdílení zkušeností s jedněma kolegama, kteří se snažili vlastně nechat si uznat, ocertifikovat dle standardů ten svůj program a on z toho certifikačního řízení prostě nikdo pořádně jako na to nereagoval, přestože splňovali všechny ty formální podmínky. Takže určitě na to sehnat nějaký kvalitnější financování, což je spojeno i s tím teda možná utvoření samostatných standardů pro ten typ služeb. Nepochybně, jak to tady tak jako zaznělo, tak nějak utvoření nějaký pracovní platformy, pracovní skupiny, jako kdyby se scházely všechny takhle jako ty organizace, které se tím zabývají a vlastně možná i tady jako tady tím směrem se jim povedlo protlačit nějaký změny a jednak více nějak ohraničenějš sdílet všechny ty zkušenosti. Takový moje osobní přání je a takový apel jako na ostatní organizace úplně ideálně, jako aby prostě se do toho nebáli pouštět, aby to prostě jako dělali tady ty jako intervence nebo tady tu práci, protože ta poptávka je podle mě úplně naprosto jako maximální a myslím si, že ani my už to prostě nedokážeme všechno ošetřit, protože prostě to je co akce, tak dalších prostě spousta nových kontaktů a ten zájem jako obrovský a vlastně ty služby prostě jako fakt jako nejsou, prostě nejsou na to lidi, není na to tam ta kapacita. Takže je důležitý prostě, aby vznikaly další takovýhle programy nebo projekty, které by jako pomohly uspokojit tu poptávku, takhle z toho si myslel, no že jasně, jo? Jasně, přesně, super. Přesně. Dík moc. Takže to je asi tak, no. A tak mě tak jako napadá teďko už pomaličko a jistě závěrem, jako jestli tam teda prostě ještě bys dokázala jako pojmenovat třeba nějaký úskalí, co se týče jako tý spolupráce. Jo. Úskalí. Mně napadá několik takových spíš jako kontroverzních témat. Dost často se nám třeba stává, nebo teďka je to jako věc, o který jako hodně často přemýšlím, že vlastně na nějaký akci nás osloví s tím, že by tam chtěli jako nějaký takovýhle stánek, vlastně, že je zajímá to jako snižování rizik a jsou tomu jako velmi nakloněni. No a pak nám třeba zakážou tam mít jako tu vodu. Jako což nám přijde úplně nejdůležitější věc z toho všeho. A to nám prostě zakážou, protože jim to vlastně kazí tržby a oni tam potřebují jako vydělat nějaký prachy a teďka, když to tam bude zadarmo, tak jako na čem to budou vařit a tak. Tak to mě dost štve, to jako, to je takový, no, takže tam zase musíme od začátku vysvětlovat, blablabla. No, tak to je jedna z věcí, pak samozřejmě jako je to ovoce jako velmi problematický, protože bude tam bordel a ty lidi tohle a všude to bude jako rozmatlaný prostě a to. Tak, no, to už se nám jako úplně minimalizovat jako nedaří, ale tak máme tam když tak jako třeba hroznový cukr, když jako je to teda důrazně jako zaraženo, že rozhodně ne. A pak jako samozřejmě jako tím, že jsme všichni vzešli jako z tréňáku normálně jako z ulice, pracující s problémovými uživatelama, tak samozřejmě si sebou jako na té akce vozíme i ten injekční materiál a to je nám dost často jako zakazováno vůbec jako
jako nějaká výměna, to vůbec u nás prostě neexistuje, no, takže se děje, že přesně v těch klubech, kde to vůbec neexistuje, se pak jako plížíme někam prostě pomalu do křoví vyměnit tomu klientovi, který od nás chce vyměnit, protože se na to samozřejmě zeptá, když jako se všimne, jako, co tam máme všechno jako za materiál a tak. No a vlastně někdy už jako dřív jsem mluvila o tom jako takový to jako jako u nás se nebere, nebo proč nejedete na techno, nebo takovýhle věci, no, tak, tak vlastně tady se snažíme jako nějak bořit ty mýty, že vlastně jako to fetování není nějak jako žánrově vyhraněný a rozhodně, no. Jasně, jasně. To nemá úplně vliv, no. Takže tak, to jsou taky jako úskalí jako v té jako prvotní komunikaci. Takhle to nějak jako vnímám, pokud jsi to myslel takhle. Jo, jo, může být, může být. Super. No a já takhle jako, když jsme se tady jako řekli tolik věcí, tak mi přijde, že se jedná jako o dost podstatné věci a teď mi jako běží hlavou, jestli se teď momentálně odehrávají nějaký konkrétní vážnější akce. Jako vážnější, kterých se účastníme nějakým způsobem, myslím, jo? Myslím, že jo. Tak myslím si, že jedna z nich je například, že se teďko účastníme aktuálně projektu Stop SV, což je Stop Sexual Violence, kde spolupracujeme s dalšíma organizacema i s nějakýma jakoby spíš akademickýma na tom vlastně jakoby vstupovat do klubu a školit ten personál, co se týče vlastně oslovování tady těch jakoby rizikových situací, což je taky nějak jako podmíněný množstvím zkonzumovaného třeba alkoholu nebo návykových látek. Může být. A asi úplně jedna z takových nejaktuálnějších, která se koná vlastně příští úterý, a kam bychom případně chtěli pozvat tady přítomné posluchače, tak je vlastně veřejné fórum o testování čistoty psychotropních látek, které se koná v úterý 26. červen od 5 hodin, kde jsme vlastně jako partneři toho projektu. A kde? Se, a kde, kde? Je to Pedagogická fakulta Magdaleny Dobromily Rettigové aula. Super, dík za info. A tam, jako, tam se vlastně povedlo, že se tam propojili jako všechny možné i zahraniční instituce, české instituce, Národní monitorovací středisko pro drogy a drogové závislosti a i vlastně my, jakoby prostě ty řadoví pracovníci. Politici koukám. A politici tam jsou taky dokonce nějakým způsobem a je tam dokonce Národní protidrogová a takhle, takže jako uvidíme, vlastně jsme docela dost napjatý. Pan jakoby, generál tam bude? Bude tam pan generál a jsme na to jako... Docela se těšíme, jak to bude prostě vypadat. To bude určitě hrozně zajímavý. Já doufám. Jsou tam i zahraniční hosté, tak uvidíme, uvidíme. A asi ta nejposlednější a nejzásadnější je prostě dál jakoby rozvíjet tady ten projekt a pořád do toho šlapat, protože těch témat je prostě tady jako fakt hafo. Super, díky moc. Taky díky. My jsme toho řekli jako docela dost, ale teďka mě napadá, jestli jako ještě někdo třeba z vás nemá nějakou otázku, nebo by se chtěl podělit třeba o to, jestli to děláte jako u vás ve vašich organizacích, nebo něco takového, nenapadá někoho něco? Jsme vás zapojili až takhle na poslední chvíli, tak... My jsme nezmínili multidisciplinární týmy. Tak jako úplně jako třeba základy jako toho zdravotnického vzdělání třeba adiktologové mají, ale momentálně v našem týmu určitě máme jednu zdravotní sestřičku, máme tam dvě zdravotní asistentky, určitě jednu a záchranáře. No právě, že jo, u některých akcí to máme podmíněné tím, že tam budeme mít zdravotníka a určitě vlastně dva dobrovolníci třeba mají jako minimálně toho zdravotníka z otovovacích akcí. Jakože tam do nich jako drillili třeba jako akutní stavy nebo jako první pomoc a takhle, takže mně to přijde taky docela účinný. Máme takovou tu základní průpravu v poskytování první pomoci a tak, no, takže... Všichni. Přesně tak.
přesně proto by měla být ta nějaká pracovní platforma utvořena. Děkuji. Stalo se nám jednou, jako že jsme se prostě, já nevím už ani, jak jsme se domluvili, ale někde, protože v rámci jednoho festivalu jsme měli působit i v jednom klubu, kde už někdo někdy působil a my jsme přesně nevěděli, že tam ještě jako nějak pořádně působí a takhle. A tak jsme si prostě jenom zavolali a řekli jsme si, hele, my tam vlastně teďko budeme, ale není to tak, že tam jako vám vykrádáme to hnízdo, prostě nebo něco takovýhleho a oni prostě řekli, že v pohodě. Jako, protože opravdu těch akcí, když se na to člověk podívá, tak že jo, to je prostě třeba i ten samostatný klub, který konkrétně to byl, tak ten třeba má 4 akce do týdne, že jo. A to je prostě stejně jako naprosto nemožný, když si myslím, že tak v průměru se pohybujeme jako akce na měsíc prostě. Je to tak nějak, no. Plus minus. Ale vlastně my to máme tak, že buď se jako sami vytipováváme ty akce, a nebo nás jako někdo musí oslovit, jakože to není, že bychom si jako rozdělili republiku prostě na několik jako úseků a my máme tohle a tady sem vy už nesmíte a Středočeský kraj cože, tak tam bude jenom jako Magdalena a nikdo jiný prostě, tak to jako asi není, no. Jako určitě je to o dohodě, ale každopádně prostě akcí, koncertů, všeho možného je triliarda. Spíš si myslím, že tam je ten personální nedostatek, když to tak nazvu, a prostě jako, že to hodně směřuje k tomu, prostě jestli my bychom nemohli půjčit dobrovolníky někomu a oni, že nám je pak zase někdy půjčejí, nebo takhle, je to takový, jako se to tak jako různě přehazuje, no. Time out? Time off. Ne, dnes večer stánek mít nebudeme. Ale jako zdravotníci zotavovacích akcí se tam objevujeme. To nejsme my, to jsou dobrovolníci. Díky.